lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska si tady zahrajeme GTA Online, nějaký ty deadline si tady zahrajeme. Budem to hrát ve dvou, budu hrát s nějakým random týpkem, ale nikdo jiný se ke mně nechtěl připojit, takže budeme hrát takhle jenom dva. Snad to nevadí. Budeme hrát teda tuhle tu mapu, tu hru se budu rozehrávat, budu máme ještě jednu hru, ale úplně jsem to zapomněl, takže nevím. Ale jakže něco ještě vím. Jinak napište do komentáře, jaký další video by se mohl natočit a jestli s někým nebo sám. No a tak no. Ale tady to budu hrát takže to ofenzivně, nebo budu se snažit to hrát ofenzivně. Jo, jasně. No tak něco. Prostě to nebudu jakže to, někde kempit, nebo ono to snad ani nejde tady kempit, kde se musíš hýbat. Říkám, já tuhle tu hru moc neznánou, tuhle tu minihru. Ale vím, že tady jsou ty boosty a tak. Pardon. Teda jedem a... na další hru napište do toho komentáře, a jestli bych to měl hrát s někým nebo sám a tak jo. Já jsem malem vyletěl z mapy. On spáchal sebevraždu, tak OK, no. A nevím, jestli se tady dá ale vyletět z mapy, asi ne. Nebude mi nějaký variér, jestli to je, že to Rockstar created, můžeme to zkusit, no. A asi ne, no. Tak nic. Jinak. Pište všechno do komentářů, jo, úplně všechno tam pište, takže na nějaký blbiny, ale pište, jak dobře mě slyšíte, co bych chtěl vylepšit na videu a tak, jo. Aby jsem to video pro vás mohl co nejlíp udělat. Dobrý, tak aspoň už mám jeden kill, zdra, 46 mám HPček, týpek taky, jakoby vyrovnaný. No a snad ho zabiju. No, budu tady rushnout, udělám loop. A nebo taky ne. Ale OK. Je to v poho. Já jsem chtěl totiž udělat tohle, no a ještě to protočit celý. Ale týpek co si myslí? Jo, budu rushnout, protože se ho nebojím. A co si myslí týpek tady? Mám totiž ten jump, že ho můžu přeskočit prostě. Takže logicky se to jmenuje. Ale já to nechci, protože to je docela shit. No, takže je to dobrý, ale tady nevím, jestli se to vyplatí na tuhle tu mapu. Tady já ho zkusím to přeběhnout. Tak ne. Ale je to 3-4 vyhrává. Takže to jsou HPčka, jakoby. Ze 6 HPček já mám 3, ale 4. Takže je to docela vyrovný. No, takže není. No. Takže je to vyrovnaný, ale on je asi lepší. Ale ještě se to může otočit, no. Teďka je to 3-3, už jsem ho zase zabil. Jak říkám, budu to hrát ofenzivně, takže budu se ho snažit zabít. A chtěl by to nějaký ten speed boost. Tady by mohl být vlevo. Ale musím už vzít od jumpa, no. Takhle, já to budu hrát ofenzivně. Ale jakže třeba já pojedu, jo, a seberu si nějaký ten boost, jo. Nebo jakže trošku odjedu pro ten boost, tak do komentářů neříkejte, že to hraju defenzivně a tak. Brže jako víš co. Dobrý. No hele, už má jenom jedno HPčko, to nějak rychle uběhlo. Si to ani nevšim. Ale hele, dobrý, tak já mám hodně velký štěstí teda. Jo, mám největší štěstí na světě. Takže od teďka mi říkejte profi of deadlines. Motherfucker. Ne. No, ok, tak mi tak neříkejte, ale hodně jsem to savenul. Tam to, že ne tohle. Nebo napište do komentářů, jestli by příští video mohlo být stream. Nebo obyč video, jo.
jak chcete, no, podle toho třeba tam bude víc, ale si pochybuju, že tam něco bude. No to je, no hej, tak musíte to napsat, třeba mě překvapíte. A jinak budu to dělat silvestrovský stream potom, možná, že to je můj svátek, tak na svátek jakože, protože já jsem Silvestr, jmenuju se tak, prostě, hej, ten nějak to dal. No, tak prostě udělám nějaký ten stream, třeba dvouhodinový, tak abyste viděli. Ale jestli se to neví jistě, no, hele, tak jsem vyhrál první hru. Ten konec jsem hrál trošku defenzivně, protože jsem to nechtěl prohrát. A GG, no. Tak dáme continue. A jestli to něco slyšíte, jak chroupu, tak já tady mám tyčinky. Tak už víte, co to je. Tak dáme ještě jednu hru teda, no. To je round 2. Druhý kolo. A potom na tom druhém kole to už bude konec a to už potom bude jakže úplně nová hra. Potom zase. No takže po tomhletom roundu, to je jenom jakže kolo. A po tomhletom dáme ještě jakže ty dvě kola, jakže celou hru. Takže jedna hra jsou dvě kola, takže dáme ještě dvě kola, jo. Vy už to asi víte, jo, tak pro někoho. To je svinucha fialová, jakože jsem ji nezapomněl. Oh my god, co to je? Tak to je hustý, tak to je, ale je to pohled na hovno, no. Nic přesto, jakže nevidím. Oh! Ah! Ne, já bych to mohl ještě savenout, ale já jsem prostě byl zmatený a mačkal jsem prostě v ASD ten non-stop. Ale mohl jsem to ještě savenout, jo? To byl hodně špatný play. No, tak já jedu a umřu. Samozřejmě, že to je, má týpek jenom štěstí, protože víme, kdo to minulý kolo vyhrál, takže jakže já když to prohraju, tak to pořád bude 1-1. A potom to, takže ta třetí hra, to už jakoby rozhodne. No, ta druhá hra. No a jestli to prostě bude zase 2-2, já už nevím, no. Prostě jsme stejně dobrý. Sehrále. On jel na druhou stranu, než jsem já chtěl, ale stejně jsem ho zabil, takže dobrý. Co si myslí? Ten je takovej... Tenhle ten dívek je hodně agresivní, není agresivní, ale... Je víc agresivní než já? Ne, já nevím. Čo? Jo, tohle to jsem chtěl udělat na začátku, ještě to minulý kolo. Jak tak na začátku, no. Jsem chtěl jakže loopnout, jak jsem říkal, že to je ten loop, tak tohle to je ono. A dá se tady glidovat třeba? To nevím. Jo a ještě do toho komentáře. A pište teda, jaký mod si chcete zahrát? Jaký mod si chcete zahrát? V tom GTAčku online, jo a tak. Protože to prostě chceš. Ne. Můj pustí. Mně to nejde sebrat. Oh. Ale už ne, pomalu pěkně. Se tady takhle obědu. A je to moje. A jdem. Oh, já jsem ho zabil? OK. Kdo co se stalo, to jste prostě neviděli. To byla chyba hry. Ne, nebyla to chyba hry. Ale kdyby se to tak, že když se tam lagneš o ten kraj a jak ti to nabustí, tak já jsem byl otočený nebo něco takového.
A prostě mě to tam zabilo, no, takže za to jsem já nemohl, za tuhle tu smrt to mohlo, za to mohlo prostě Dáčko, no, já nevím, prostě Rockstar Games, nevím, co já vím, ale za to jsem já nemohl, dobrý. Já se ještě jednou přeskáču, mě to prostě problém nedělá. Ale to ten jambus, já mu taky seberu, protože prostě on tady zmizel. Ten jambus zmizel. Co si myslíš, kamo? Já už radši budu držet hubu, protože... Aha, přijedna. Už fakt radši budu držet hubu, protože nevím, co mám jako tady dělat. Ale teďka mám speed boost. Teďka zase bacha na mě, že koukej. On měl taky speed boost, aha. Mám poslední šanci. Ne, on už je konec za chvilku. Hele si. Svinucha. Hele svinucha jedna. Fialová. Fuj. Ou, aspoň jsem ho jednou zabil. Dobrý, teďka je to 1-1. Teďka teda bude jakže to. Tohle to je jakže druhý round, takže teďka bude ta druhá hra už. Vlastně jakoby, takže je to teďka 1-1, no. Dobrá písnička tady hraje. Aha, tak on je round 3 ještě. Jsem nevěděl. Až to je rozhodující hra. Já jsem to ale nastavil na 2 roundy. On je divný. Nevadí, no. Takže všechno, jak jsem vám to celý vysvětloval, je teda špatně, takže... Zase to. Já jsem to nasloval 2 roundy, to je nějaký divný. To je jedno. To co se stalo? Takový milimetr od toho, jak jsem mohl umřít já nebo on. Ty hajzle. Na toho týpka prostě rád nemám. Jo. Co jinýho na to mám říct? Můžete mi někdo říct, jak jsem mohl umřít. Dělám hovadiny, no ty vole. Shit. Vší video třeba bude z CSK. Jo, dohodneme se na to, že bude CSK. Nebo z něčeho, co si vyberete z komentáře. Ale asi z CSK. Zase klid, kámo. To jsme si nadomluvili. Takhle mě tady bejtit. To je vocas. Kde? On mě nechává, šel si pro boost, ale on ho nějak nesebral. Takže teďka je moje šance ho sebrat. A sebral jsem, takže super. To jsem rád, že jsem sebral boosta. Tady vyskočím, vezmu si speed boosta zase. A teďka. The real epic fight of the T-Pack. Nice. The T-Pack umřel, to je na pohodu, víš co. Prostě loser, no. Co jiného na to mám říct. Tady, kdyby teďka jel za mnou, tak je instant dead prostě, jo. To prostě instant dead motherfucker. Počkej, že se tady nedá glidovat, no. Takže je to 5-5, zatím v pohodě, 5-5, chill, jo, no stress, prostě v klidu, ale jak pozoruju, tak ten týpek nějak není v klidu, jen bych chtěl dostat na zadek. Opace, ty fialový. Dnes já jsem nesebral další boost, počkej, já to otočím. Já jsem to málem otočil, kdyby mě to neboostlo.
Oh, jak jsem ho nabejtil. Jsem myslel, že půjdu doleva nebo doprava. A přitom jsem šel na tu druhou stranu. No, já nevím, jak na jakou stranu jsem vůbec šel, takže... Zero, sorry. Já jdu teďka offensive play. Trošku, takže... Budu rushovat, jako v CSU, rush B. Všichni to tady známe, kdo hraje CSGO. Já? To jsem tě nabitl, sorry. Family friendly, vůbec jsem neříkal. Vůbec jsem do teďka neříkal nic prostýho, protože jsem bych byl naštvaný z toho, že jsem prohrával. Ale to je jedno. On má bez takto boosta. Tomu nevěřím, že znovu. Hajzdíkovi. Family friendly přece poky, že jo. Family friendly. Přesně tak. Že... Bude teprve v prosinci 12 a jo, takovej slovník, to ne. Hej, tak ale víš co, jakože já za to nemůžu, to naučili kámoši. Už ve školce jsem uměl mluvit prostě, ale pšt. To nikdo neslyšel, to je jenom mezi náma. Mezi náma všema, co se na tohleto video podívají, ale je to 4-4, já nechci umřít. No, teďka se omlouvám, teďka půjdu little defensive play. Ale teďka půjdu zase. Hej, on spáchal sebevraždu. Já nesmím umřít do 16 vteřin. Oh! Jo, ok, já to jdu hrát offensive, jo. Prostě Counter-Strike Global Offensive. Prostě... Offensive. Jo, prostě na mě týpek nemá, víš co. Já jsem to hrál celou dobu ofenzivně a ani tak na mě nemá. Tak víš co. Dobrý, jak jsem to vyhrál, hej, easy win, 2-1. Easy. No. Tady zahrajem na kytarku. Jako, ještě bychom mohli dát... Jsem už pryč. Dám like, takže čau. Nazdar, ale já chci jít už pryč. Je sranda, jak já mám víc skillů, ale a prostě to, on má víc smrtí a má méně killů prostě. Já mám prostě, vy jste to teďka asi nepochopili, ale já jsem to myslel úplně jinak. To je jedno. Jop. Ale jestli slyšíte tady to, co takže prdět, jakože ne člověka. Mý bedny, jestli tady slyšíte, tak se omlouvám, to dělá takový p. Jo. To asi nebudete slyšet. Takže jako zatím dobrý. Jo, hele, doufám, že nahrávám. Dobrý, nahrávám. No a... Je to v pohodě. Já jsem teďka udělal ten zvuk, jak jsem udělal ten zvuk, tak úplně, kdyby jsem tam hodil editor, nice. Jenže já neumím editovat vůbec. Proč jsem zase v takových prčících? Proč tady mám vrtulník? Co tady, je ten event, jasně. Tak víte co? Víte co? No, protože já nevím, hej, ale tak si ještě dáme nějaký ten. Nějaký třeba závod si můžeme dát, ne? Hej, races. S autem třeba. Tenhle ten. Nepočkejte, já ještě nevím, jaký to je. Dal ten třeba... Ale já si nějakou mapu, jakže na to.
Já teďka na chvíli vypnu monitor, protože ho prostě vypnu. Nevím proč, jen tak for fun, víš co. Tak třeba tohle tu mapu. Jo, jasně, já to startnu. A jinak lidi, když jste se dokoukali, já jsem, musíte dát odběr, kdo ho u mě nemá, protože stačí jeden odběr a budu mít 60. Uděláme na to speciál. Ten speciál bude v pohodě, ale radio off plus. No, děkuju. Takže. Race type standard, víš co, dáme standard. Jo, jasně, to docela krátký, takže 5, class, super, super. Morning dáme, morning třeba, weather current, jasně, traffic, off, weather levels off, jasně, bla. Jo, ano, ano, confirm, settings, matchmaking open, auto invite teďka tady dáme. No, čekáme, jestli se k nám někdo připojí. Až tady budou 4 lidi, takže já a 3. Tak ho, to zapnu. Ale víte, já mám teď krásný level 60 a chtělo by to i 60 odběratelů, takže teďka hned dejte ten odběr. Protože prostě chci. Ne? Je to jen tak for fun, když tak klikneš a máš to na pohodu. Se s tím nemusíš zatěžovat, prostě uděláš klik a máš to. Už jasně nebudu buzerovat nikdy v životě. Někdo se k nám nechce připojit. A kde se to znamená? Že jsme pěkně v pytli. To znamená, že dáme quit. A já vám ukážu asi svou motorku a auto a to, kde bydlím a tedy. To znamená, že si musím requestnout. Teďka nevím, co mám to. Jako personal vehicle, jestli motorku nebo auto, ale to je jedno. Prostě... Tady něco requestu, nějaký auto, no auto mám. Tohle je moje auto, který používám momentálně. To je LRG R8 nebo co to je. Co to je za penízky? Checkpoint, on to teda pěkně prdím. Já tu vůbec vidím, nemám barák, třeba tady mám barák, jo. Takhle pojedu, tam v garáži mám i motorku a tak. Takže teďka si chci vypnout rádio, prosím. A budeme se o něčem povídat, ne? A nebo vezmu letadlo. Takže čau, stylový parkování. Když to letadlo není moje, tak pšt. Jste neslyšeli? Že já jsem ale s letadlem mega dlouho nejel. Ale letěl. Že nahoru je 5. Jo, tohle to je nahoru. Nahoru, please. No hej, už letíme. Jak se to zastrkává ten šulen? E? R? Ne, R ne. F? Ne, F ne, ještě jsem kde... A jsem chtěl vědět, jak se zastrkávají kola. A víte, co to znamená? Že půjdu do motorcycle klubu, no jasně, a chtěl bych si requestnout motorku, s kterou bych tam byl rychlejc. Že jo.
až mi tu motorku dali. Ještě zase zhubnu ty kilička. Běhání. Oh. Normálně běhám víc jak Bugs. Jako Bugs, nejlepší youtuber na světě. Ano, Fera Bugs je strašně dobrý youtuber a dejte mu like a odběr na každý video. Vůbec se s ním neznám, ale to je jedno. Těch 59 odběrů mu to přenese trošku štěstí. Hlzva, že se na tohle to kouká, Bugs? Takže nekouká, ale víš co. A dáme nějaký penězky za spolupráci, víš co. Když žádnou spolupráci nemáme, protože já jsem nízko rozpočtový. Ne, vlastně ani z toho YouTube nic nemám, ale to nemám. Že je to až od 1000 odběratelů zase. Takže až budu mít 1000 odběratelů, tak budu mít na to na videích reklamy. A to znamená, že budu vydávat peníze, ale třeba jenom málo, třeba 20 korun za zhlédnutí reklamy. Jako i tak, ne, třeba já si za to můžu koupit někdy KFCčko místo. Se vždycky po škole si takhle vezmu kreditku a hej, kámo, tady, já jsem youtuber, dej mi slevu, prostě 5 korun místo, kdyby mi chybělo. No prostě, hej, já jsem slavný, ty mě znáš, jo. A ne, prostě, hej, kámo, jak to na mě ještě spadlo, ten dřevěný hnus. Zábradlí. Tak chvilku strpení, jo. Puste si třeba nějakou tu písničku, nebo... A nebo víš co? Si to přepněte třeba za 2 minuty, už tam budu. Jo? Tak za dvě... Tak si to přepněte na to. Teďka je nevím, jaký je čas. Tak si to přepněte za 2 minuty po tomhle tom, OK? Aby víte co, ani si to nepřepínejte, protože já tady určitě nahodím nějaký backflip. A jsem moc slusý na to, aby mě tahleta motorka odnesla, takže... to je... Koukej, tady je prostě Stunter a Simister 2.02. Jo, a Fortnite už natáčet nebudu, protože jsem se odinstaloval. Já vím, vy co máte rádi Fortnite, tak Fortnite je dobrá hra, já jsem ji hrál, jenže už mě to prostě tolik nebaví, teďka hraju spíš to PUBG, ale prostě jsem tak tlustý. A proč jsou ty kola zabořený v té skále? Hej, kdybyste tady měl tu Škodu Skala, jak se jmenuje, hej, tak bych to tady mega vyjel všechno, protože ta motorka je dobrá. Jo, prostě Carbon RS, jo, mám tady i ten, ze svého klubu obrázek. Což stálo asi 25 000 za pitomý obrázek, který se mi ani nelíbí, ale zase jsem v klubu. To je v shit klubu, který nikdo nezná a právě mi odletěla motorka. Takže, čau. A. Mám padák. Skočím to. S padákem. Já si otevří padák. No nic, no, tak jsem sem doběh. Jako normální člověk. Úplně normální člověk, co se určitě teďka nevyseká a trefí tuhle tu dírku. A nebo nabourá do o milimetr vedle. Ale to nevadí, protože já jsem bůh a skoro nic mi to neubralo a jeď, prosím. Myslím, že to bude více jak 2 minuty tamto, jak jsem říkal, ale to je jedno, protože se mnou se tady zasmějete, hahaha, vtipný pogy, a... Ale tamhle je nějaký ten dolar, šakámo, to je žlutý dolar, toho se Bugstrix nejvíc bojí, a všichni youtubeři, co mají 100 000 odběratelů, ale... Já to takhle vezmu a dojdu s tím se youtuberma, hej kámo, dej mi YouTube kanál, nebo tohle to na tebe použiju a budeš v řiti. Jo, hej kámo, a jsem bohatý, prostě budu mít, hej víš co, tady kámo, nový vlastitel Bugstrix kanálu. Sakra, proč mě nejde gledovat. No, no, ještě to bohužel neumím, ale chtěl bych jít na cestu. Tak, zařadit se mezi lidi, úplně normální lidi, že jo, týpko. Ale zase, ty hovar.
Lado jako to zvíře, jo. Ne jako nadávka. Family friendly, again. I say again, family friendly. Dobrý. Sorry for my English, because my English is very bad. Because já nevím. No prostě jsem v 6. třídě a vůbec tam neumím nic. Ale jediný, co mi dá, tak je matka. Já vím, je to vtipný, ale kdybych byl youtuber, tak bych byl jediný chytrý. A prý takhle třeba hej, půjdu za nějakým youtuberem a prý. Hej, kolik je 2 plus 2? Oni řeknou 5. A se s nima ještě předtím sadím, že je to neuhodno na YouTube kanál a jsem prostě zase blatný. Tak jako víš co? To prostě easy money, víš co? Být chytrý youtuber, na to by každá letěla, že jo? Protože na youtubery letěj holky. A na chytrý taky. Takže hej, tady jsou, tady já bydlím, jo. Apart. V tom nejvyšším patře. Já mám garáž, tady budu mít tady všechny svoje auta, které jsem neukradl z ulice, vůbec ne. Moje motorka, super, strašně rychlá, auto rychlý, další auto rychlý a to můj Mustang, to je prostě ta driftkára. Já vám ukážu barák a tam se asi rozloučíme. Co to je? Chci jít domů. Domů, prosím. A jinak teda to. Tady asi napijem tý whisky, že jo? A to ukončíme video. Teď tady plánuju hejsty. Jo, udělal jsem zatím jenom jeden. Prostě nemám money, no. Mám vínečko, jo, tady mám všechno, tamhle mám nějaký další vína, tady mám whisky. Tady se dívám na televizi, i když jsem ji nezapnul ještě, tady mám nějaký tu bongu, bong. Tady mám ten. Však je ten dalekohled, tak to je ten. Někam, takže abych viděl, tam, hej, čum, tamhle Mars, to červený, to uprostřed. To je prostě easy. Zmane, no, tak teďka půjdem dolů. Tady dole. Takže spím. Mám tady ice sprchu někde. A to někde bude tady. Jo. Když se tady vždycky zapnu online, tak se tady sprchuje ten degeš. No a to je všechno. Takže zapálíme bongo a půjdu se s váma asi rozloučit, no. Nevím, proč zrovna takhle, ale prostě víš co. A se, aby to video nebylo až moc krátký. No pojď, napal to. No pojď. Prosím vás, nedělejte tohle, až budete velký, že koukejte. Jak mám špinový okna, však já myslím, že to tady někdo čistí. Víš? Takže... že na čase tohoto video ukončit. Tady zase u dalšího videa. Zatím. Čau.